3, 2, 1, jdeme na to, štrasku! Běh kolem jezera Most letos opět přilákal stovky rekreačních i výkonnostních běžců. Prostor u kostela na Nebevzetí Panny Marie v Mostě poskytl zázemí na přípravu, občerstvení i podporu mladým i starším závodníkům. Z jejich množství měl radost i Petr Pavišta. Tratě jsou obligátní, hlavní závod 11 km a doplňkových 4,5. Přihlášených bylo 589, podle posledních odhadů zhruba 520 lidí doběhlo. Přicházející problematické počasí prověřilo odolnost nejen moderátora a organizátorů, ale i techniky a například startovní a cílové brány. Ta musela být nakonec před poryvy větru demontována. No, nepršelo, ale vítr nám to zkomplikoval víc než ten déšť, takže nám to všechno lítalo, ale obešli jsme se bez startovní brány. První vyběhli účastníci delší tratě, po nich kratší 4,5-kilometrové. Ti také dobíhali díky výrazně kratší délce trati dřív do cíle. Hlavní pozornost se pak soustředila na dobíhající z delšího závodu. Jako první s časem pod 40 minut doběhl tento muž. Jeho největší soupeř Ota Ottenschläger prý tentokrát odpadl. Pocity dobrý, no, tak já jsem čekal, že Ota bude jako rychle. No, nějak se flákal, no, tak jsem prostě po kiláku šel a nikdo neběžel se mnou, no, když jsem šel celý sám vlastně. No. Jako první žena z delší trati proběhla cílem Zuzana Rusínová. Ta si navzdory počasí vychutnala trať i po estetické stránce. Bylo to hrozně moc hezký, krásná trasa, ty kopce teda mohly být trošku menší, ale krásná atmosféra, moc se mi to líbilo. Vítěze jednotlivých tratí čekalo v cíli občerstvení a ceny od partnerů závodu.